Tak ahoj, teď jsme v takové minisérii o uzlech a různých tady těch věcech. Bobák vám ukazoval různé smyčky, uzly, já vám ukážu hodně rychlý, jednoduchý smyčky, které nepatří úplně k těm základním, které se všude představují jako základní nebo tak, ale ukážu vám nějaký ostatní, které nejsou za stolik známý a jsou tak hrozně jednoduchý, že by je měl vidět každý. Tak. V první řadě jsem si tady udělal pevný poutko, nicméně je to jedno, tady to mám jenom já, abych si to upevnil a budu vám ukazovat na druhém stromu vlastně ty smyčky. Začneme prusíkovým uzlem, takže tady přes horní provaz a vlastně provlíkám to. Tady to je dobrý uzel třeba na hamaky, na uvázání hamak a těch oček, který tady děláte, tak potřebujete zhruba tak 5-6 cca. Tak a tady mám 1, 2, 3, 4, ještě jednu udělám. Tak, tady to by mi mohlo stačit, dejme tomu na tu hamaku, vytáhnu si to takhle ven. Jakmile to takhle mám, tak horem a takhle. Teď si to jenom dotáhnu. Dotáhnu si tady tu smyčku a mám tady vlastně prusíkův uzel, který má tu výhodu, že můžu dopnout hamaku, můžu ji povolit, nebo plachtu. Dopnu si to. Ale když za to zatáhnu, tak mě to nepustí. Ale s pomocí rukou si to přitáhnu, nebo naopak povolím. Ale samovolně se mi to nepovolí. Můžu na tom krásně viset. Tady to je suprovej uzel na hamaku, protože hamaku si třeba pověsíte, nebo na plachtu pověsíte a teďko ji potřebujete nějakým způsobem dopnout. Takže přesně tady to je výborný uzel tady na to. Když to potřebuji rozvázat, tak si zase jenom zatáhnu a jediná nevýhoda je, že to zase zpátky musíte takhle odmotat. Tak, další takový uzlík, nebo respektive smyčka, kterou vám chci ukázat, tak to je třeba zase na plachtu, na hamaku a nebo spíš teda na plachtu, když si potřebujete napnout jenom provázek, přes kterou si přehodíte plachtu. Tak je to něco podobného, je asi jedno, jestli spodem nebo horem, a teďko beru ze spoda a je to podobný jako prusík. Takže to k tomu přiložím, udělám si tady takové dvě smyčky jenom kolem toho hlavního lana. Takhle. A potom se udělám další smyčku, ale i přes tady to. Takže takhle. A tady tím to potom provlíknu, udělám si zase zámek. Tím se mi to celý utáhne a já zase si to můžu dopnout nebo povolit naopak. A zase, je to něco jako prusík, takže zase potom jenom, já mám tady zámek, takže zatáhnu a mám to povolený. Je to hrozně rychlej, jednoduchý uzel, nebo spíš teda smyčka na dupnutí, takže ještě jednou a trošku rychlejš. Takhle. Dvakrát omotám kolem hlavního lana. Bych nesměl mít úplně zmrzlý ruce. A potom kolem obou. Dělám si tady zámek. Dotáhnu. A je to jednoduchý, rychlý. Slouží to. Mám tady pro vás. Můžu si tady přitáhnout nějakou plachtu nebo cokoliv. Rozmotám. A je to rychlý. Tak další věc je, že zase plachta, hamaka, něco takovýhleho, tak můžu tady mít tady to pevný očko na jedné straně a na druhé straně to budu chtít zase nějakým způsobem dopnout. A jak to teďko udělat tady na té straně? Takže stačí, když si tady takhle omotám, tím si ji dopnu, jak potřebuju. Vezmu to kolem stromu
A tady už si jenom udělám zase zámek. Ze zhora, ze spoda je to jedno. A udělám si tady zámek. Přitáhnu a držím. Krásně si takhle dopnu zase to svoje lano. Když to potřebuji rozvázat, zatáhnu a mám to povolený. Takže tady to je takových pár jednoduchých smyček, které se vám můžou hodit při nějakém tom dopínání nebo napnutí plachty, čehokoliv. Takže prusík, ten jsme si ukázali, potom tu rychlou smyčku, potom tady to dopnutí a Bubák mi teďko píše na zem něco, na co jsem asi zapomněl. Bubáku, na co jsem zapomněl? Zapomněl jsi na sibirskou. Je to fakt, sibirská smyčka. Škoda, že jsem na ní téměř zapomněl. Zase, mám tady dvě lana. Vezmu si takhle přes ruku. Omotám. Tady to protáhnu takhle spodem. A zase zámek. Dotáhnu. A mám tady sibirskou smyčku. Jo, která se právě takhle dopíná. Je to něco podobného jako kravská smyčka, je to rychlejší. Takže ještě jednou napnu, omotám, provlíknu, dotáhnu a pokud chci být ještě jako ještě dobrý, tak ještě si tady udělám jeden malinký zámeček, který si jenom dopnu. Tak a mám tady vlastně na sibirský smyčce mám ještě zámek. A zase jenom zatáhnu a mám to hned venku. Ještě jednou sibirská smyčka. Šup, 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 sibiřák. Zámek, protáhnu, dopnu. A zámek na sibirský smyčce. Rozvázat, bum. Jednoduchý. Ještě bych vám chtěl ukázat tady jednu věc, na kterou jsem taky málem zapomněl, a to je kravská smyčka. Ukážu jenom takhle. Takže kravská smyčka, hrozně jednoduchá. Bubák ukazoval jednu techniku vázání, já vám ukážu druhou. Vezmu si provázek, kolem ukazováčku, potom kolem malíčku a prsteníčku. Takhle. A teďko si vytáhnu tady ten konec a zbude mi tady takovýhle očko. Udělám si tady zámek. Přitáhnu si ji. Mám tady kravskou smyčku se zámkem. Zase si to můžu dopnout a potom jenom zatáhnu a je volná. Takže ještě jednou kravská smyčka. Takhle. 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 Spodem. A zámek. Dotáhnu. A kravská smyčka se zámkem. Přitáhnu si cokoliv. Takže tady jste měli teda návod na pár rychlejch smyček, který můžete používat na tu plachtu nebo na hamaku, na cokoliv. Jsou opravdu hodně rychlí a kolikrát že v nějakých chytrých knížkách nebo kdekoliv se k ním jen tak nedostanete. Takže tady to je takový jakoby můj návod na tady ty krásný, rychlý, svěží smyčky. Zatím ahoj.